Ústecká Masarykova nemocnice získala nové špičkové vybavení. Práce nejmodernějšího počítačového tomografu se přijeli prohlédnout také poslanec za Ústecký kraj a předseda České strany sociálně demokratické Jiří Paroubek a Petr Benda, krajský radní a šéf sociálních demokratů v Ústeckém kraji. Byl to vynikající dojem, protože vždycky ta nová technologie, technika, v tomhle případě zdravotnická, nový typ počítačového tomografu s vynikajícím softwarem, tedy s vynikajícími programy, které umožňují mnohem detailnější a dynamičtější pohled na to, co se v organismu toho vyšetřovaného děje, tak jsou ohromným pokrokem. Je to věc, která umožňuje zlepšit diagnózy pro pacienty a to si myslím, že je věc, kterou je potřeba uvítat. Péči o pacienty vylepšili v Ústecké nemocnici dvě nová zařízení v celkové hodnotě téměř 70 milionů korun. Peníze se podařilo krajské zdravotní získat z fondů Evropské unie. Po dnešním dnu jsem rád, že se vedení krajské zdravotní vedením v tomto případě odštěpného závodu Masarykovy nemocnice daří být úspěšný v rámci čerpání finančních prostředků z evropských fondů, když tomu takhle řekneme, a daří se tím realizovat a nakupovat ty potřebná zařízení, vybavení, přístroje, tak jak jsme je dneska viděli. To jsou věci minimálně na evropské úrovni, jedinečné zařízení v České republice. Je to první takovýto přístroj spuštěný v provozu u nás a já jsem na to pyšný, že je to v Ústeckém kraji, v Masarykově nemocnici teď a právě tady. Další novinkou, kterou se může Masarykova nemocnice pyšnit, je nová nemocniční jídelna. Také ona splňuje nejpřísnější požadavky moderního stravování a poskytuje pacientům i zdravotnickému personálu maximální komfort. Já jsem říkal, že sociální demokracie se snaží plnit volební sliby všude a všude. Jedním z takových bylo i zpříjemňování a zlepšování prostředí v těch okresních neboli krajských nemocnicích chceme i a takové zařízení jako nový stravovací provoz na takové úrovni a takovým způsobem vybudované, tomu to jenom přispívá a je to prostě další slib, který pouze jenom plníme tak, jak to má být.